Nazdar, psychopati. Máme tady morning 9:45 a již volá Chuck Norris, protože se mu stala zvláštní příhoda aktuálně. Ano. Tak můžeš říct, jaká? Ano. Najednou se tady přede mě před postelí objevil cizí člověk. Jo, on šel dovnitř? No samozřejmě, oknem. Co? Oknem. Cože, jak oknem? No to rozbil. Jako sklo? No sklo rozbil a... To já nevím, to... Vlez dovnitř. Jako vytlačil ho, nebo jakože je rozbitý? Vytlačil. Já myslel, že to se dá vytlačit, no, to tam bylo jako to, no, ty jo. No a co, a proč, co se děje, co chtěl? Nevím, že prej má pro mě nějaký kšef, asi natáčení, nebo co, nevím, já jsem ho vyhodil, já jsem se s ním ani nebavil. Ty jo, co to je, co to má být, jo? Takže potřeba, ještě ta Maruška nějakým způsobem je, že to tam hlídá, jo? A šel směrem jako Liborosovi, jo, říkáš? Jo. Ty jo. Nicméně dneska má přijet nějak kolem oběda, za Liborosem, za Mončou fanoušek, ale pro Marušku, protože víme, že ty seš takzvaný milionář, má nějakou vodku, víš, protože on tam má dvě vodky a říkám, to je zbytečný dávat Monče dvě vodky, to bude prostě, to znamená, že já když tak zavolám Marušce, že kolem nějak oběda, jestli tam bude, nevíš, co má v plánu dneska, jestli tam bude se zdržovat. Já se zeptám, Maruško, budeš tady kolem oběda? Jo, tak bydej, jestli tam je, já myslím, že spínka. Bude. Jo, takže bych se stavil, že tam má fanoušek pro nějakou vodku, jestli tam... Může vodku? Jestli můžeš vodku? Může. Tak vodku. Jo, protože jdeme k Liborosovi, takže... Nebo možná půjdeme nejdřív k ní, to vymyslíme, jo, tak nějak, ať se tam zdržuje a... Jasný. Ty jo, takže je dobře, že tam prostě jsme takhle vždycky někdo je, když seš na natáčení, ty jo. Tam může kdokoliv, jakoby, no. Dobrož, hele jo, díky za info, jo, perfektní. Tak jo. Dobrož. Jo, čus, dobrou, čus. Jo, tak to je minimálně píplo, je zvláštní. Minimálně zvláštní. A ještě teda mě říkal Norris, že měl takový víc oválný obličej a nějakou na hlavě jako čepici, jestli jako řeznicku nebo nějaký takový styl. Spíš bych řekl, že to byl bezďák, takže jo, ale samozřejmě, když seš spíš a nejenom u tebe někdo stojí. Nicméně vidíte, toto je jinovatka, takže venku fakt chvalovno od noci bylo. A Vyška už je teda na vycházce. Ježiši. Vycházkové boty. Pantofle. Domácí. A doufejme, že jednou bude mít, já tam už to nepůjdu. Já to mám úplně mokrý. No. I domácí pantofle, dědeček, říbeček, jo. Jaké jsou panose? Půjdu se na trénovat. A potom tedy mi má přijet fanoušek Petros, který má právě dvě šestky Vajnosu, dvě vodky. Já říkám, hele, dvě vodky Monče, tak to už je jakoby hardcore. Znamená, dostane tam jednu vodkos, dostanou tam šestku Vajnosu, šestka pak půjde k Vesmířanům, on pak půjde se mnou za dědečkem Říbečkem, stavíme se za Maruškou, chce vidět ještě Jack House, má to ani 200 kiláků a potom tedy mi všechno uvidíme úplně. Každopádně, včera byl u Liborosečka a Mony byl Alešos, Jean Reno, líbač všeho druhu. A říkal, že ta noha, viděl nohu, já mě poslal videosák, je masakroidní. To znamená, že my se ještě podíváme, jakou má hnatost. Začíná to jakoby hnít víc, než bylo by úplně zdrávo. Takže naše zdravé dobro se mění v hnící zlo. Majušku, nech to. Sleduj Dallas. Jaké jsou panose? Panoušek tam bude zhruba za 20 minut. To znamená, stavím se nejdřív. Bude teda čekat na parkovišti za tím železňákem. V trafice koupím ještě Liborosečkovi A. Malý tabák. Cíga. Možná teda koupím i Marušce. Ze svých holakosů. Logician, cíga. Za to, že krmí kočičky. Fanoušek má tedy dvě šestky Vajnosů. Dvě vodky, pak tam takhle projdeme zadem, dvě hotovky, dneska má ještě přijet, tuším, že psal Iggy, že nějaký fanouškové nevím, takže myslím si, že budou mít full version, very much, a potom tedy mi Řípkos, zjistit situation, kdo tam je není, druhá šestka teda pro Vesmířany a bez masku. A já pak bych jel na nákup udělat Řípkosovi.
Zavřeně se? Vlastně. Hranice uzavřená. Tuším, že dnes je Velká Pardubická a opět jsem si vzpomněl na Edi. My jsme měli tady ještě Uno, Duo, Tre, oba zosy. Takže je dám zřejmě, a je zřejmě ale komu jinému než Macku Uškovi. Macku Uškovi. Nejenom toto mi, ale i toto mi. Volaju ma. Zas. Jsme. Vyprostiček A není na svém trucovadle. To znamená, že nevím, zda jsou spolu, nejsou spolu, nicméně tabák pauza, zase tady nemají papírky na info, takže jsem koupil tu cigarety, jo? Předpokládám, že prostě jedný Liborosiček a Promony. Ale je možné, že opět spolu nejsou. Alíky, ne alíky. Dalas. Safra. Zapomněl jsem koupit Marušce. No, nevadí. Koupí to Norris za uklid. Dalas. Fanoušek tady ještě není. Nevadí. Zavoláme. Půjdeme takzvaně začínit s pískem. No a je to tady! Československý pár ve složení Petros! Ahoj Aleši, ahoj všichni! A krásná Andrejka. Ahoj! Je to po slovensky také Andrejka? Perfektní! Nicméně, Česka Vajnosu pro Liborosička, Mony, jestli jsou spolu nebo nejsou, já nevím. No uvidíme, na to jsem zvědavý. Nevím, nevím. Jedna věc. Pak tady máte nějaký cigose, jedny Marušce, jedny dáme Vesmířanům, vodkos, jedna tady, druhá teda Marušce. No a pojďte, ať trošku nám popoženeme čas, protože času je málo, já ještě to mám dneska hodně. To znamená, že trošičku, zaprvé můžeme říct, odkud jste přijeli. Hele, já jsem z České Lípy. Andrejka, to je ještě z Boleslavy, no zatím. A počkej, a ze Slovenska od? Lučeně. Ty bys mohla malinko jakoby navést, jako, že jo, Monče Slovenka, trošku na to jakoby Slovácko. No, nicméně my potřebujeme se podívat na její hnatost, která je minimálně už hodně masakrovitě zvláštní. Včera tady byl Líbač, víš? Aleš, jo. A poslední video. Je to těžký masakr. To znamená, kdo bude jakoby trošku mít zkušenosti se zdravotnictvím? Můžeme třeba oba? To je jedno, víš co, něco jim řekneš, to je jedno. Jasný. Jo. Abyste se prostě na to podívali, viděli jste třeba, já nevím, už omrzliny, viděli jste já něco všechno, nějak to prostě navedeme, jedno. Pozor, tady kozínek, pozor! Andrejko, mohla bys prosím tě hodit, počkej, kozínku, číhej na Andrejku. To znamená, já tady mám i obvazy. A to už si udělá ale sama, ne? No nevím, jako, že to on nevím, možný, že bude v kompletu osud. Takzvaně pokakaná, až na zádech. Pomočená. Byl jsem tady, počkej, já teď ani nevím, kde jsem tady byl. To teď mě to nevím, jestli tam byl včera. Já teď řeším Řípka, jo, a teď poslouchejte, už jsem vám to říkal. Řípek je opět na ulici. No, to se divím, ty. No jo, nechtěl tam být. Teď byl v teple, no a to je ta síla ulice, vy? On chce být venku, jak říkal majster, ne? Zlatá klec prostě. On chce být venku, kastat. Jenom, že teď už je jakoby, že jedna a jedna není nula a jenom zima. Ale teď poslouchejte dobře, počkej. Stojíte? No. Tak poslouchejte. Měl u sebe peníze. Děkujte kolik. Kolik může mít takový důchod? 10 táců? Kolik myslíte, že měl u sebe, týden chodil po ulici, spal všude možně na zastávkách pod stromem, kolik měl u sebe peněz? Bůra. Já si myslím, že po důchodě tak 10. 26 tisíc. Rovno. To nemám ani já. Naštěstí ty peníze jsou u mě. Jo, naštěstí. Protože on 18 ztratil u mě v autě. No. Zřejmě asi, když jsem mu kupoval cíga a pak ještě měl u sebe asi osmičku. To znamená, že sám říkal, je lepší, protože já jsem mu říkal, dej si to ke mně. Já jsem viděl, že má jakoby hodně peněz, ale že má tolik. No to je dost. Jako dej si to ke mně, že jo. A on furt, že ne. Ale aby no. nepotkal to nějakou kobylku, víc, která z toho... No bude. jasně. A? A? Perfektní, Liboros, a? Ty blávo. Už neříkáš a? Liboros, ne? Liboros, ne? Nazdar, Libore. Tak, máme tady fanoušky, kteří za váma přijeli. Co? Cože? Co, Mončo? Přijeli za váma, přijeli za Mončou.
Má něco i pro Monču, speciálního. Ty mě vůbec neznáš, ale já to vím moc dobře. Jo, tady ho není, tady není. Ne. Aha. Promiň. My potřebujeme teda, protože mají i pro Monču něco speciálního. Jestli teda Monča půjde ven. Já Monču. Nevyleze. Jo, na fanoušky, který přijde 200 kiláků za tebou, mají pro tebe cigarety, mají pro tebe všechno. Mají pro tebe všechno. Aleše, nemůžu vám, chápeš? Jak to, co ti je? Co ti je, Monču, oni chtějí přijde na tom 200 kilometrů, něco ti přivezli. 10 kilometrů, to je málo. To je málo? Já jsem přišla ze Slovenska. Ze Slovenska a velice tě, Monču, prosíme, úplně v klidu, aby si šla, prosím tě, ven na sluníčko. Jaký důvod? Jaký důvod? A my dobře, Monču, my tě poprosíme velice slušně, dostaneš cigarety, všechno, aby si šla ven. Udělej to aspoň ne pro mě, ale pro Andrejku a pro Petrose. Hele, jestli se třeba stydíš, že jsi nějak pokálené. To nevadí. Se, ale Monču, to nevadí, mám tady obvazy, my se na to podíváme. No, pojď, prosím tě, dostaneš cíga, všechno. Mám, máte obvazy. Ale Andreja musí jít pryč. Ona, poslouchej, Andrejka má zkušenosti, má velice velké zkušenosti se zdravotnictvím a ona už tyto nohy viděla, jí nic nepřekvapí. Ona dokonce ošetřovala lidi, kteří byli na to velice špatně, jo, Mončo, buď klidu. Ne, no, Mončo, ona s tím má zkušenosti, ona se na to teď podívá. Jo, to ti pak řeknu, Liboros, jo, všechno máme, samozřejmě pro vás, maj. Má vajnost, jedlo, cigarety, všechno, jo. Jo, máš hlad? Hotovky koupili. Jo, Mončo, perfektní. Počkej, já dám židli, no. Kumpel. Tady jsou ještě jogurty. Mončo, kde si sedneš? Tady vedle Liborosa? Mončo, můžeš prosím jít ven pomalinku, prosím. Ať na to jde vidět. Dnu? My tě pak tam dáme. Já pak zavolám kompars. Mončo, poprosím tě, pojď ven. Chceš pomoct? Teď přijeli lidi, kteří k tomu rozumějí. Ať se na to podíváme, na tu nohu. Jak chceš, Mončo? Tak běž bosa a pak si ty boty dám klidně, to je jedno. Ale můžu vám říct, že na to video to tady vypadá mnohem větší. Větší? To říká každý. No, takový malinkatý to tady je. Mají starost, komenc. Mají většinou. Mončo, doufám, že nechceš být stejná, než jich mají starostovi. Mončo, nikdo to nechce. Hádáme se, OK, děláme nějaký kraviny, OK, ale nikdo, Mončo, nechce, aby si šla k mají starostovi. Nikdo. Víš, kolik už tady umřelo lidí, kde to stačí. Víš, Mončo, pojď ven, prosím. Pomaličku. Chceš bedli podat? Chceš bedli? Já vím, ale abys ten schod dala, víš, ten schod, na. Já jim chytnu za ruku. Jo, perfektní. Tak, podíváme se na nohu, všechno vám řekneme, dáme. Já teď řeším to, víte koho ne. Víš, koho řeším, Mončo? Taky nechce, aby odešel. Ládík, taky to nechci. Taky to nechce, aby odešel. Jak se mu vede? No, lepší, aby byl někde v teple a ne tam, kde je. Je ve stanu. No to vím. Ale už je to zvyklý. Já vím, Mončo. To je o to, že to je takový ten zvyk, je železná košile, já to chápu. Ale já ho prostě nenechám umřít, řeknu vám to na rovinu. Jako nenechám umřít Monču, jako nenechám umřít Liborosa. Jako bych nenechal umřít a mají starosta, kdybych to mohl zachránit. Jako prostě koho vidím v nesnázích, tak budu dělat všechno pro to, že jsem volal Lábusovi záchranku. No vidíš to, kdy on prosím. Poslouchejte, to je trošku takový... Já jdu sem, na mě svítí sluníčko. To je takový trošku foupa. Jaký to s tím Lábusem? On si přesadil a přiležel nohu. On si přesadil a přiležel ruku. Lábus? On byl, tak Mončo, sedni si, prosím tě. No já myslím, že někde u toho nějaký rodiny ty Lábusy. Ne, on je v takovém, on je v tom krytě. Jo, takhle, no. Ale nic, já vám to. Tak počkej. Nebo kam ti to můžu dát? Dej to se na zem. Jinak prosím vás, dneska ještě přijede více do fanoušků, jo, Mončo. Přijede, jdi, já jim do všechno. Takže dneska vás, pro vás toho budu mít ještě hodně moc všeho. To znamená, já jsem Liboros. Liboros, toto je od fanoušku. To je zadarmo. Oni teda vzali ještě vodku, já teda nevím. Ne? Ale... Já chci. No tak chceš? Jo. No ale počkej. A ty to nebudeš prožívat pak jak já. Nestane se o tebe debile. Já to budu prožívat s tomu, ale až potom na děláme si... Aleš, a proč mi tak nadával? Mončo. Ne? A mě to bolelo. Je to ve scénáři. No, ne, prostě, ne, prostě se nasrá, jak se chováš. To je já, jedno. Já tak mám nesvě, jak on opromluví, tak to potom ještě to obratím. Tak to nebudem řešit. Mončo, na usmízenou. V noci je zima? Je. Já to vydržím. Volaj jima, na usmízenou. Ne, to nemůžeš, to je můj macko už. Tak se na hlavu ne, fakt je v noci zima. Já jsem tak já na hlavě, tak to je čistý. Tak. Vidíš, v noci už je zima, máš tady někde třeba nějaký podvod. Ale v celku ještě. Já jsem to dělá Sašence a říkám, ona má ještě malou hlavu. Mám berlí. To je škoda. Ne, ve slonče, to je. Ať je tam na...
Tak jo. My jsme si byli kamarádi, ale počkej, ruce, jestli to? Počkej, já jsem zapomněl. A kde máš tu vodku? Petře, tak tu nezapomenu, ale to se jmenuje taky Petr. Jo. Monika, ty odkud pocházíš ze Slovenska? Víš, kolik mě si bylo lidi, že mi pomůžu se na Východní Slovenska. Prešov a tam. Hej, poznám. To je jasný. Hej, poznáš? Já, to je dobrý. Mám kalichodňarka. No, vidíš. Kolegyně. Krajanky. Holko krumna, co? Krásné kočandy. No taky vždycky ještě vidí Mončo. Tak ona jo, já už ne. Mončo taky vždycky tak ještě vidí na videu, tak říká joj, ta moja. Vidíš to? Ona jo. Já no, to odskočím, jo. Libonos, prosím tě, tady ty cigarety jsem koupil z tvýho důchodu. Jo, a to jsem dostala já. Jenom jsem koupil z důchodu tvoje cigarety, jo. Jinak toto je od fanoušku a vodka od fanoušku a jídlo. Takže tady máš furt jídlo, hodně jsi peněz. Abys to věděl, jo? Já vím, co mám. Jo. Jo, v pohodě, a co ty ta noha, prosím tě, ukážeš tam? Jo. Je, jsou tady obvazy? Mončo, Mončo, podívej se. Mončo, si to jsem tady obvazy, jo, dám ti tři obvazy. A musíš mít čistý obvaz. Můžeš nám to teda, Mončo, ukázat, nebo měl hlavně tady Andrejce a Petrosovi, protože... No, tak no, pryč, to je škardy. Nevadí, Mončo, oni jsou na to zvyklí. Kam to chceš tohle, obvazy? Dej to tam, no, až nebudeš. Dej si na hlavu, jestli chceš, to je to. Nebo, jo, nebo na noc si to dejte jedno. Tak, na večer. Jo. Kde je vodka, kde je vodka? Peťa. Petr, vodkos, vodkos. Teď máš ve scénáři se bavit s Mončou, potom s Liborosem. Tak. Ty mluvíš, ona se potřebuje posilit. A ty nejsi východňarka. Já to poznám. Tak já rozprávám čistou slovenčinou. Ale já pravím, máma je východňarka a můj otec je jednou nejčistý Slován. Ano, tak mluv, no. Mončo, tu máš? Na kuráž? Na ten obvaz, až budeš strávat? To je můj konec. Jinak jenom se zeptám, jste v pohodě, nejste, ale jakoby nevím. Ne. Co? Ano, furt leze. Jo? Ty dolejzáš? Jo. Ty jsi takzvaný dolejzač? Jo. Dolejzáš. Tady do stolovky za mnou jde. A prosíš na kolenou? Ne, kdo na mě volal v noci? Pojď ke mně. Co? Kdo? No určitě, ty jsi tady něco chlasal, jsi všechno vychrasal s saborakem a do toho jsi přišel, nebo já nejsem piča. Měl jsem dva vína, mě to jedno, tabak od Roba. A všechno. No, to on říkal, že dal ano. Nějaký peníze, dal stovku. Chlás, máte to? Ještě ty něco z toho? Od Roba? To víš, že to tabák, stovka. Tabák má. Ne, stovku nemám, bo jsem dal koupit jídlo. Kuře si koupila zase. Zase? Dvě kuřata za den? Ty jsi ode měl stovku ještě, jak to? No co? Já to mám rada. Dvě stovky, dvě kuřata za den? Ano. Tak hlavně, že jíš, co tady máme, člověk, člověk, furt jenom klasa taky nemůžeš. Ne. Dělej to. Tak, dobře, já si posuní takovou tu nohu, jo. Někdo má rád pizzu, někdo má rád... Až se napije. Jo, jo, jo. Kurče. Co? Mám, a já ti dám kumpal. Ne, to budou pro Marušku jedny cigarety a druhou vesmířanům. Vesmířanům, ještě půjdeme. Tady už oni mají, to jim stačí. To je zbytečně pro ně, jakoby... Já jsem hledal něco, jestli nebyl zbytečně moc. Tak, Mončo, nespadej, kam jdeš? Jo. Tak Mončo, poprosíme tě, neděláš to kvůli mě, je to kvůli Andrejce, jestli tu nohu si teda odvážeš, my se na to podíváme. No, by to dobrý. A chceš se napít, tak co si tam dát? Dej si oka. Chceš se napít vodky předtím? Dej si oka. Já nevím, kde je ta vodka? Tady, jo. No, počkej, Monča mi to dala, že si musí rozbalit ještě cigára. Jo. Já i tak, kompletnou. Nebude, kam to můžu zahodit? Počkej, to se ptal taky nějaký fanoušek, teď nevím kdo. Jo, Taubič. Kam dáváš vajgly, ne? To na něj kuspí. Kam dáváš vajgly. Tak tady máte jedlo. Na dobrou noc. Hele, kam to chcete dát? Je tady kuře kumpel. Já si jíma pro sebe, mě ho nezajímá. Dej to asi k Liborosovi, protože se to bude vořívat u Liborosa. Já si to kumpel, ne! No počkej, ale tak se tam... Vořívat se to bude, ne? Tam nepůjdu. Já si to zim. Co jste si provedli? Taky tady studený. Já chci to zim. Protože Liboro si málo odprosuje. Musíš na kolenou, kámo. Příště na kolenou a... Ne, co to nebo se plazit, Liboros. Liboros, když na kolenou a doplazíš se. Já si to jsem vyrost. Nevyroz? Vyrost. Liboros, já tě poprosím, na kolena a plazit se. Je to tak? Nechci. Přikopat mi, že to se mi zdalo do... Je falešnej, mi to nezajímá. Ty falešňáku, hnusnej. Hej, Aleši, je hnusnej. Hej, no? Když jsi včera tady byl? Ne. Včera. Robo? Hovno. Byl, ne? Ne. Robo? Byl. Kdo byl? Já nevím. Aleš. Vojka. To já vím. On mě právě posílal kousíček videa i tu nohu a Andrejka říkala, ona se trošku něco viděla, říkala, to se musí okamžitě řešit, takže ukaž nám to, Mončo. Já vím. Hlavně aspoň v relativní čistotě, víš, obvaz si vyměnit, protože, hele, Aleš přines obvazy, jo, máš tak bys to tady to si mohla vyměnit sama. Jo, se to podívají, oni se to podívají a řeknou ti jakoby situaci. Teď si vím, že zbavu Aleše třeba i doma v posteli.
Jako ta změna, víš co, jak vypadáš teď a on si tě vzal, on si vzal na dobu do postele, fakt, protože byla úplně ready, to bylo v loni. Jo, neznal vůbec, tak nebyl. Co? Mě neznal. Zvědá tě zná. Jo, pár let už na tebe koukal. On tě milují. A kolik let? Hele, takhle, Aleše, už jsem začal sledovat, když pamatají si kluky pro prdel cokoliv. No. No tak od té doby, ty vaď, jo. Jsme jako začínali, že natáčet. Přesně tak, a od té doby takhle jak do teď. Tak to je doba. No. Mončo, oni tě milují. Víš, moucho zlá, nechoď na Mončů. No a podívej, že jo. No vidíš. No vidíš, ty co za tebou jezdí, tak ty asi na tebe nenadávají. Ale ještě ti kutíme vodku. Proto chtějí vidět tu nohu. No. Ne, ona si chce napít. Ale Riko, ne vodku, ale vodkos. Vodkos, Libor. Je bingos. Jo, ty blá. Tak můžeš Mončo na to ukázat, prosím? Ale ty to ani nemáš vůbec zavázaný, Mončo. Tam nemáš to vůbec zavázané. Ukaž Mončo, prosím. No. Ukaž mi, jak to máš ten vršek. To si za chvíli novým obrazem. Na tom vršku. Ukaž Mončo, prosím. Co? Jo, vodku jdej, dej vodku. Počkej, ještě jednou Mončo, těma prstama. No jasně. Je to tvoje jenom Mončo. Ty jsou tvoje. Jenom tvoje. A Vajnos je vlastně půlka tvejch. Šestku dej pak, prosím. Já chci vám tam ještě jedno, mi to stačí. Ale oni to řekli na půl. Když tak pak jim tam šestku já dám Monče a šestku Liboros. A co na půl, se nahádej, to jsou děti. Jsou děti. Andrejko. Koukám. Tvojí na prvé taky pro něho, jo? Cože? Jedno jídlo pro tebe, jedny cigarety pro tebe, to samý pro Liborosa, šestka, akorát Liboros nemá vodku. Tak já nechci vodku, já půjdu odsud. Celá tvoja. Ano? Tři vína pro mě, tři pro něho. Jo, no, já ti to hnedka dám Mončo k tobě do karavánku. Ano, udělejte pro mě a potom ukážu to, co vy chcete. Jo. Liboros, to jste, abyste se nehádali, to jsou jen tvoje cigarety. A to je to, jo, je Mončo, jo? Jo. Cigarety, já si toto, Mončo. To má svoje cigarety, tu spadla. Moje, koleče, moje. To je dobrý. To snad ne. Zaspívej. Jo, to jste koupili vy? Mončo, dáme ti tam tři, jo? Jo, ale ještě dej mi to tam. Chceš to na postel? No. Jste se poprali, Mončo, nebo co? Tak tady to dám, jo? Mončo, tady. Tak červený. Tomu dáš jednu. Má odzubka. Ještě odzubka, jo. Jo. Pěkný, víš? Dobrý, Aleši. Dobrá voňavka. Dobrá voňavka. On se poblíje. Nová voňavka vyšla. Ty máš taky nějaký to... To mě nakoplo nejvíc v životě. No víš, a teďka byte nová voňavka. Běž do boudy a udí, jak to tam voní. A tam to je lepší jak tam. No to je, jestli Boh se vám poslal, mě utěkne. No tak po tom, co se nedivím, vy. Tam to voní, tam se rdíka. Jsi dva za mnou tady, teď má plíc. A ke mně, tatí. Dobro bych říkal, no, a konečně ti to ušetří. Já ušetřil, já jsem svoje. Jak to tým? To nejde si ho šetřit sama. Ne. Mončo, napiš se na to, podíváme se na vodu. Ona dá se sice ruce pryč a ona se na to dívá. Ale to je konečně člověk, který ti s tím, víš operativně, co může tady udělat, prosím? Ne, jí pomůžeš pojít do nemocnice. No, já vím, to ale sama. Tak jí tam utáhnou, že jo? Sestrička tady přijede, pan doktor, já si to udělám hrdečkom, dejte mi ty hygienické potřeby, co potřebujete, mi tato šáhnou, dejte mi, já si všechno sama. No jo, všechno se... Ale jestli teda tačíš les? Ne, to je na vás, jako víš. Hele, Mončo. Já zavolám Iggy mu, víš, zavolám přijde Iggy. Jo. Iggy ještě tady chybí. No tak já ti to říkám, Maruška se objednala rum, takže jestli bude... To se mi neštítí. Půjde v karoušce. Co? Iggy? Ty se mi štítíš? No nebude to sát, ale co chceš? No, že se mi štítí. No, čiž tady u fanouškové, je tady akorát nebude ta Monča. Tvojí židle na kraj. Kolik si jedete? A co teď vedení to teď? Jako i s tebou, jo? To ale přijede, poslouchejte, přijede Iggy zhruba za hodinu a půl. Jo, ale my teď tady dotočíme, jdeme k Marušce. Dobrý, jo. Monča, no dobrý, pozdravujte. Čau. Já jsem teď viděl video a ty jsi dostal od Rusa urostlýho chlapáka pusu, jo, na tvář. Jo. Dobrý. Na menější úplatek. Tu vodku, kde jí to dá? No, tak já už na to nechci, na to makal všechno. Ukáž. To se říká, posunej, tak, dej si a ukaž nám nohu. Ne, Mončo, teď řeknu ti to, známe se, smrdíš obrovsky. No, co já vím, že smrdím. No ne, proto ti jako, co? A to mi pomůže nikdo. No teď už jako možná Andrejka s Petrosem ti pomůžou. Ne, ale v první řadě, to, co si ukázal, tak ani není ukázaný. Víš, já ti dám ty člověka to chce určitě zavázat, aby si ti do toho ještě víc ty špíny. Tak počkej, Monča si dá to a podíváme se na to, jak to vypadá úplně. A zkusíme teď něco vymyslet, aspoň to nějak. No, ten oblast nemá vůbec žádnou cenu. Vez celý a dáš si tam na to nový. No, čisto nový. To se ti iba rozšíří ta infekcie. Ukaž ty prsty. Ty prsty si myslím, že to není ten nejhlavnější problém. Ne, já mám ten prst. Tak ukaž.
Ale ta díra v noze, to je... Ukaž, Mončo, jak to máš, máš to... To je dobrý díra, kolik díry bylo. A ukaž, Mončo. No, Mončo, ale tato... Můžeme se podívat, já jsem to neviděl. Tato díra je na nesprávném místě, že jo? Andrejko, pojď se podívat, prosím. Ještě. Ukaž nám to, Mončo, prosím. Co? No, kde máš tu díru v noze? A dáš si nový obvěz na to? Prosím, ale můžete nám to ukázat? Protože to měla nahoře. Předchoukou to měla nahoře. Ukaž nám to, Mončo. Máš ty obvězy? Mám, jsi mi tady tři. Tady jsou tři. Tak, Mončo, můžeš to ještě to ukázat Andrejce? Tak, Andrejko, pojď se na to podívat. Ať to vidíme, Mončo. Takže to nebolí obvázat. Pozor, tu máš obvěz, dáš si na to úplně čisto nové. Dávaj dolů. Jenom na to ukáž, Mončo, jak to vypadá. Ty si stejně to nestrneš. Dávaj dolů. Ty ten obvaz máš stejně dolů. Andrejo, neser mě. Usměv. Tak, Mončo, můžeš na to ukázat, prosím? Teď to ani nemáš zavázaný, tak to nebolí nic, to jenom tak dosunáš z toho. Dobrý, tak nám to ukáž, ať to vidíme. Ne, to je v klidu, tak jen to vyhrne, teď to vyhrne. Co? Jenom to vyhrne, Mončo. Ne, napísen. Počkej, teď to vyhrne, teď si nebude pít za chvilku. Podíváme se, jaká to je situace, jestli budeme obvazovat nebo ne, co myslíš? Ale před chvilkou jsem to... No ukaž nám to, já jsem to neviděl. Ještě si by nám ještě sluníčko, ty debile. Já za to nemůžu. Debile, běž někam stranou. Dobrý jméno. Jsem dost Já vím. No, já jsem Magor a Andrejka je... A já co? Já jsem ho nasrala. Jo, nasrala, proč? Tak pojď ukaž nám to, Mončo, jak to vypadá. A proč se obrátit takovou otázku na spamě? Včera si byla dva je prase. Koho? Ne. No tak dneska musíme se podívat na nohu, protože jsme si uvědomili, že jsi vlastně Monča, která už lepší nebude. Ale včera bylo včera. Tobě nadávky jsou stejně jedno, takže nám to ukaž a to, Mončo, pojď. Před chvilkou jsi to taky ukázal, ty to nemáš zavázat. Dostal jsi vodku cigarety, tak můžeme se na to podívat, Mončo. Přijde 200 km, můžeme tě slušně poprosit, abyste se to... Odkud? Z Český Lípy. 200 kiláků nebo 300. Byla jsi tam? No, Majster taky, ne, týden přece. No. Česká Lípa. Mončo, můžeme tě poprosit, já to mám fakt říkat hodně, ještě jdu za zříbečky, musím udělat nákup, musím jít domů, ukaž nám tu nohu, prosím tě. Mončo. Hovno, to je kusek. Počkejte chvilku, ať nám to ukáže, já to nestihnu dneska, já ještě musím tam, zavést mířenem a nákup, ty, já to mám tolik. Mimo. Mončo, můžeme tě poprosit, abys nám to ukázala, děkuju. Tady vedle, mimo. Tak dívejte se, Andrejko. No pojď. A to je dobrý. To, no, to máš až pod tím. Kde to je, na jaký straně? Jo, já myslím, tady na té straně, ukáž. To není dobrý. A ty vymluvte, vymluvte. No ale, Mončo, tohle je hodně špatný, ty vadě. To je dobrý. A ta pata? A ta pata, Mončo, jak vypadá? Můžeme tě poprosit, máme tady nový obvaz, abys nám ukázala patu. Úplně zbytečně, to máš až pod tou ránou. Poslouchej, profíky. To ti nic neto. Máte, jak to udělat? Je tady nějaké nůžky? Jsou tady nůžky? Tak já dám nůžky, Monča si to střihne, podíváme se na to, ať to jde na vzduch. Dá se tam teda obvaz aspoň. Čistý. Tady se to prostě rozstříhneš tady to, kde jsou? A hlavně to musíš mít v kuse v čistom, aby se ti to nerozšířilo ještě víc. Chce to lékařskou, to je nějakou péči. Zítra přijdou, tak je nech na tu novou žádnou. Co funguje, nefunguje, Mončo? Nechytaj to. Teď to máš, ty vadě, hluboký. Funguje to. No jo, Mončo, ale... Jsem na světě sem. Ale jak dlouho tohle může trvat? To přece nemůžeš mít takhle roky. Víš? Mám nůžky, mám nůžky. Máš celý oteklý, ty vadě. Mám nůžky. Teče z toho něco. Má oteklý. Já to stříhnu, nebo jsi to má? Já si udělal jsem. Jo. Kde dnes? Pozor, ať z toho není nakonec operace, jo? Jenom to na uvaz stříhej. Olive. Life. Jenom to prostě rozstříhneš, dáváš to na vzduch. To je dobrý. No já nevím, to musíš vidět ty, Mončo, mně to nepřijde jakoby úplně dobrý, ale... To je dobrý. Dobrý je za tři, tak mi to přijde tak za čtyři, no. Dostatečný. Čtyři minus. Tak pojď, Mončo, ale já prostě nejsem jako lékař. Mně přijde, když je otevřená rána, úplně, že to aspoň nebyla zadělaná, aby do toho nešla infekce, do těla, víš, infekce. To mě přijde. Hlavně tady, no. Ty vaďo. Joj. Pohodě, nespěchej, stříni si to. Je tady voda, že by se pak umyla vodou? Ty jsou nějaký tupý. Tady je vody. Jsou tupý. Hele, Mončo, já bych to asi nestříhal, tak to stříhni jenom tamhle, v ten uzel, a pak to jenom odmotáš do kola. No. To může odmotat do kola, to tam nedrží jakoby na ničem. Tady ten uzlíček jenom přestříhni a už se to takhle odmotej do kola. Nesaj si na to, Mončo. Nesaj do toho, no, do rány ne. Dobrý, ne. No nepřipadá mi to úplně nejlíp, ale tady jsou odborníci, co myslíte? Tohle je šílený, Aleši, tohle je šílený. Jo? Je. To máš hodně, Monika. Chceš vidět zdravou nohu, já ti ukážu, jako. Liboros může ukázat. Taky no, Liboros může ukázat. Tak vypadá v pohodě noha. Teď si ale, že jeden problém se jakoby vyřešil. Ta gangrena se vyřešila neuvěřitelně. A začíná druhý zbytečný problém. Ale i tak tu nohu má hrozně oteklou, víš ty prsty? Já vím, ale to podle mě není na žádnou amputaci. Nohu vyčistit, jo.
nechlastat, antibiotika a podle mě by to šlo. Antibiotika, to je to. Antibiotika, nechlastat, vyčistit, obvazovat. Holky přijdou kdy? Zítra? No. Zítra, jo? Jo. Jo. No jo, ale tak slyšel jsi, ne, že dá ty sestře ruce pryč a ti na ní nesahá, hotovo. No to musí nechat ušetřit. Takže antibiotika i sestřička nedá. Mončo, rozvaž si to, prosím tě. Neměl jsi to rozvázaný asi naposled, když tady byli holky? V pátek? Nebo ve čtvrtek? Nevím, ve středu. A myslím, že dneska je neděle. Středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Máš to 5 dní zavázaný. Tak jenom jestli tu platu můžeš to dát aspoň vyvětrat, opláchne se to. A to nemůžeš mít takhle. Mončo, tak to oni přijeli 300 kiláků, aby to viděli. Říkám děkuju, že tady pryč jich rada vidím. Můžeš to střihnout a rozmotat, prosím. Střihni si to, jim to rozmotej, odmotej to. Mončo. Dáš si na to nový a nemusí ti na to potom nikdo šahat. Tak, pojď Mončo. A co jinak, Libor? Byl tady někdo? Kobylek nebo tak něco, když už máš po východě? Ne, iba to borek a to borek. Můžeš to může stříhnout, já si skáním si, jestli nějaký nůž tady. Takový lano. Přes záda. Jo. Jsme měli přilby s vyšilačkama a když zmáčku, tady jsme takový čudlík. Když to zmáčku, tak zastavil svou dopravu. A to tam už je ho. Jo. Jo, tam. Tam si mala čo na patě, já jsem to neviděla trošku. Tak jsem mala ty. Hele, Libore, jsi makal na dole. Dávali jste si šňupací tabák? Tak ještě tak malinko tady sneseme, až se ta noha, no, povídej. Červy, no. Ať tu nohu nejdřív ukážeme a pak budeme řešit, ne? Protože potkal jsem člověka, jo, jo. Co taky makal v dolech a říkali, že... Já už jsem stekl, já vím, ještě říbečka, než tam dojedeme na nákup, ještě jako nepřijdu do 3 hodin, že jo? A já mám něco vymyšleného s mojí ženou a šášulkou. Takže mám to ještě fakt jako... Tak vidíš. Super. Mončo, ale pokračuj. Mončo, pokračuj, já nevím, proč si odpočíváš. Už to dvakrát ještě převotočíš, je to vyřešený. To je prostě... Mončo, my víme, že to smrdí. My nejsme to retardovaný. Nebo já jo, ale oni ne. A to ani rostlo se nechodí. No už to smrdí. Smrdí to obrovsky, nevadí. Tak počkej Petro chvilku, Petro chvilinku. Aby jsme teď, víš, tohle to nás je důležitější než... Tak, můžeš to Mončo teda sundat, prosím. To smrdí, ale... Mončo, nevadí, my už jsme venku, my už jsme od tebe... Dej to dolů, prosím. Můžeš to Mončo dát dolů? Tak ten smrad to je asi to nejmenší, ne, co ti můžeme. Jo, Mončo, my to dáme. Musíme to vidět, jakým to je stavu, aby mohli tady posoudit odborníci, že jo? Že ta pata se mi nezdá tak špatná. Ne, ta pata už je dobrá. Máš taky nějaký celý vlhký holka, ty lidi. No, protože to nepřevazuje. Nepřevazuje, jo? Víš? Daj ty se sličky. Tak no, ještě to odlep tu náplast. Tu nápas ještě odle, prosím, Mončo. A to spálí. To je jedno, to jsou malé věci. No, radši to spal to, ne? Jo, ať se to tady nezamoří ještě celý Pardubice. Ještě tam je ten obraz, Mončo, musíš to dát pryč? To tam má špinavé už. To Mončo. No, to je iba bude horší, Monika. Tak, dejte dolů, Mončo. Půjdeme rychle ještě za Nolisem. Pak se ještě vrátíme. Mončo, dejte ještě, prosím, dolů. Jak to máš za sebou rychle? Poprosit velice slušně, abys to dala dolů, Mončo. Přesně tak. Tak. Dík. No nech to tam, jenom to odloupni, to je jenom 5 vteřin, odloupneš náplast. Mně se zdá, že ta noha právě jakože vysychá. Mně to nejpadá, ta pata. Radši utíkej pryč. No tak já to dám. My to dáme, dáme to? Hele, já jsem nedávno jedl surstrumming, víš? Ty jo. Smradlový ryby, pojď. No tak. Ten jí smradlový ryby, tak pojď. No, musíš to dát Mončo dole, aby to bylo na vzduchu. Moniko, fakt daj si to dolů. Tohle už je přece to k čemu. To iba horše. Mončo, můžeme tě poprosit, aby si to dala dolů. Já fakt jako dneska nestíhám. Já klidně za vám ještě přijedu s tím toaleťákem, ale dej si to dolů, prosím. Já pak večer tak musím... Tak nedržím, no. Co? Yeah. Já, Mončo, ještě musím, dneska mám toho hodně. Můžeš si to říct, prosím tě, ještě. Fakt já to mám hodně. Prosím tě, nezdržuj ho. Můžeš to prosím dát dolů, Mončo? Daj si to dole. Děkuju.
Už tým si nepomôže, že to tam budeš, mať práve, že si to treba dať dole a naháš si tú nohu troška tak nevoľne. Tam máš v obazí, Simončo. Ale čo je z obazí? No. Prosím, Simončo, ještě dolů, my jdeme rychle, si tady projdeme. Ještě tu patu. Já jsem to neviděla. Můžeš to prosím dát dolů, Mončo, tu náplast. Děkuju. To bolí, prosím. Podlep to, prosím tě, to tam hnus, musí se to no, dát na vzduch, to, Mončo. To dej pryč. Já to nemám nervy, ty vole. Můžeš Andrejko jí říct, aby to dal dolů. Tak si nebo... tam užívá lepta ta rana, to, a to je horší. Tak si to daj dolů, Monika. Mončo, po tobě nechceme špatný věci. Fakt. Tak Mončo, dej se dolů a jdeme za Nory sem ještě v rychlosti. Já to fakt nestihnu. Daj si to dolů. Dám. Tak pojď, Mončo. Můžeš... Co? Cože? To bolí prostě. Vidíš, chápete, jak mi to bolí? Dobrý, tak si odloupni tady ten náplast, tu odloupni, Mončo. To bolí, ale ještě chápete. Tak tu náplast, to nemáš na, to máš na bokem ty rány. To tu náplast, tam to, tady to odloupni, Mončo. Tady na tý nozek to máš zdravý. No bolí to, protože to neléčíš. Mončo, můžeš to prosím udělat tady pro ně? No šup, Mončo, ať to tam můžeš mít konečně. Mončo, odloupni to prosím tě, ať fakt, já tě prosím, my musíme jet, oni to mají hodně. My už chceme to hudat. No, to nedám, ty vole, já to nám nervy. Za sebou, Monika, daj si to dolů. Fakt, dobře ti chci. Mončo, já ještě dneska přijdu. Přijdou fanouškové všichni, můžeš to prosím dát ale dolů. Díky. No, vidíš. Odvážná Slovenka. Tak. Já bych chodně nepřešel. No, perfektní. Do konca. Ale, tak. Jste udělali dobrou věc, že jste dělali tu vod. No to dělali dobré. Já vím, za tým budeš letěj. Zase budu trpčet. Jo? No, běhětě. Dobře ti tak, nebo ne. Roz? Jestli on je, ne, ne, tam, on je tam, já tady. Mončo, můžeš pokračovat, prosím, ať můžeme jít, no, prosím tě. Si můžeme povídat i u toho, ne? Jo, ukaž nám to a my musíme... Já se moje rozeběhnu pro ty chaloupce a rozkopnu to. Já už na to nemám nervy. Jako někoho prosit vole hodinu, když to by se ještě dobrým. No. Není možný tohle to prostě. No, tak jsem... Myslím, že dobře dostat cigarety všechno. Mončo, můžeš nám to ukázat? Že to je dobrý už. Tak nám to jenom ukáž a my... Můžeš nám to ukázat? Já vstanu a normálně ti tohle... Dobrý, vezmeme ty cigarety, vodku jdeme pryč. Mončo, my si to vezmeme. Všechno si vezmeme vodku. My to nechceme, ukáž nám to prosím tě. Můžeš nám to jenom ukázat? Oni za toho přijeli 200 kiláků. Chápeš to? Jenom jednu věc, aby si to dala prý. A už si to mohla mít za chvilku. Jenom to odloupni, to je jedna sekunda a my jdeme, Mončo. A to bolí, chápeš? Tady si to odloupni, tady. Tady, kde to máš tam zdravím. Tohle to zdraví si odloupni, tohle to. Tohle to zdraví. Tohle ten, tady ten jenom, takhle to je sekunda. Tohle to, prosím tě, Mončo. Dobře, zapálíš si. Teď to odloupni za sekundu a pak si dáš cigaretu, Mončo, v klidu, jo? Můžeš nám to prosím jenom ukázat, aby jsme mohli si to vidět, jaký to je. Přijeli za tebou, máš s tím zkušenosti. Chápeš to, Mončo? Je dobře, do prdele už. A bo ti to mám dát dolů, já? Chceš? Ne. No, tak chceš, aby to dala ona dolů? Ne, není to trapný, sunej to, Mončo. Ne. Tady jenom ten kousíček, takhle vem za to a odloupni ten kousíček. A jdeme. No tak si to daj, lebo ti a přijdeme ještě. Jo. Děkuju. Zapálím si a udělám to. Dobře, dejte zapálit. Dejte zapálit, prosím vás. Teď si zapálí a hned to udělá. Ty vole, já fakt musím jet, ty vole, já už mám, tak, zapálila jsi, Mončo, pojď. Já vím, že to máš prdel, Mončo, zapálila jsi. Mám, ale to je škaredý, ale ještě. Zapálila jsi, ukáž nám to a my jdem. A to je dobrý už. Tak já ti pomůžem, hej. Tak, je to sekund, dobrý. Tak a strhni. No, a o co šlo, o co šlo? Rychle. O co, Mončo, šlo, o hodinový přemluvání. Ty to nemáš ani tak špatný, Mončo. No, to ne. Chápeš to? To měl stokrát horší. A nás tady trénuješ ty jakou dobu zbytečně, ukáž, Mončo, ukáž mi to na sluníčko. Co to je? Ta pata podle mě není ten hlavní problém. Ta pata není ten hlavní problém. To lejtko musí řešit. Já takovou už to chci a nakonec ta pata není takový problém podle mě. No a objažeš si to pak čistý. Jo. Ty mě vytrénovala zimě praským paní Svěvka. Jdeme projít za Norisem. Přijdeme jo, ještě přijdeme, pojď. Mončo, nevypij tu. Mončo, dobře jsi vynervovala, děkuji. Prosím tě, tu fotku nevypij najednou. Jdeme. My se přijdeme za chvilku ještě, za chvilku. Pozor, Kořínek, on se přeměstňuje, Kořínek! Já to nemám nervy, vole. Ona se vždycky nechá přemlouvat, vole. 100 milionů hodin na všechno se nechá přemlouvat. Ona se dělá kámu dobře, vole. Ona to dělá dobře. Já už jsem nevěděl. Po dobrým, pozdím, vole. Pojď, vy se za ní, pojď. Andrejko, pojď. Pojď pryč.
Nechoď tam, Ončo, nechoď tam, Ončo. Ale ty, Andrejko, pojď pryč. Ona ti bude, pojď, vyšle se na ní. Ona ti bude furt teď naháně zpátky, to já už jsem znám. My se ještě vrátíme, to znamená, my se... Pojď, vůbec nereaguj. Fuj. No to jsou malé věci. Nicméně, my tu pozdravíme Marušku, dostane cigarety, dostane... Nechybej. Dostane cigarety, vodko, dneska ještě přijede Iggy, ještě vezme Marušce rum, já nevím co všechno. Nicméně, řekněte si k tomu, tady něco, Live. No hele, mládeži. Já asi nemám slov, jako, čekal jsem hodně. No. A nějaká kočanta. A jo. Tak počkej, to jsou nějaký herci, moment, to se dám stopping. To znamená, můžeme říct, že teda herci tady po loukách dělají různé copulation. Nicméně vyjádřete se k tomu, Live, v celkové situaci. Munče, hlavně asi Munče. Tohle bylo šílený teda, a že ta ženská prostě s tím, víš, nechce nic dělat, prostě takhle spokojená, radši tam bude hnít, ty vaďo, zažívá. No já nemám slov, jako, ty vaďo. Andrejko? Katastrofa. Já jsem si představil, že bych něco takhle nechal zajít tak daleko, jo? A ještě zítra za nima přijdou lidi. Člověk, který prostě jim chce pomoct, a ona jí řekne, ne, nesahej mi na tu nohu. A už dneska to ví. Co si o to myslíš, Mončo? No, co to je? Voilà, tak jsme to slyšeli. Co si o tom myslí? Co jsme to slyšeli? Je to teda minimálně zvláštní, můžeme říct, minimálně zvláštní. No, jasně. Přece musí mít nějaký put sebezáchovy, víš, že prostě... Tak, ale já teď to prozradím, je to všechno z maskérny. Jo? Takový ten veřejný, jakoby jenom kouknutí. To je všechno z maskérny, takže abyste se třeba nějak nedivili. Jinak ten smrad byl tak závratný, že já jsem tam vlez a normálně jsem se vám pozvracel, jo? Jo, jo. Tak, Andrejku to ještě kope teď, perfektní. No. Taky tě to koplo, ne, ten smrad? No. Perfektní, máte zážitek. To už v těch videích ti chybí ještě takový detaily, jako když se tam před mnou Monča bohnula a byla ze strany až na záda, ty vadě. Jo, to bys chtěl? Jo, tak to musíme dát na jiný aleport. Protože to by nešlo zveřejnit. Tak, ona nebyla až na zádech, ona byla až na hlavě. Kořínek! Já jsem se místil, on mě tady hejbnu kamerou. Pojď. Tady zase mám, víš co, tady jde vymyslel kořínek, kole. Kolik je? Prkaj tě do tyčky. No. A někoho slyším. No. Asi Norris? Vypadá to. Norris tady nedostane nic, protože má full kapsu peněz. Verzi. No, to je jak to postavit. Maruška tady je? Maruško! Zamilovaná dvojice? Kdo tam je? Jo, Norris volá. Aha, on volá. Tak máš něco interního? Jsi tak jo, dobrož. Tak já dám stopping, až si otevřu dveře, momentos. Dobrý. Zase role. Dneska zase musím do role, čau. Zase role. Zdravíme Čeka Noziše. Čau, Noziše. Čeku, já jsem Petr. Marušku, Petr. Petro. Ahoj, Andrea. Ahoj, Andreo. Teď jsem se rozčiloval, protože Monča asi půl hodiny, než ukázala nohu. Má tam takovou jakoby díru, no. ten bercák, nebo co to je. No. Pata mě nepřijde tak hrozná, ani prsty. Ale ten smrad byl minimálně... Kdy tady byl včera? Já jsem tady nebyl. Jo, já vím, já jsem byl. Dvě minuty jsem tam vydržel, jaké byl smrad. Já jsem sami pobyl v tom karavanu. Pobyl. Málem jo. Nicméně toto je Andrejka ze Slovenska, Petros, já jsem se trošku sklidnit. Přijede Iggy, jo, asi za hodinu. Vím. Prima, už se přijede rumička, ale dneska v tom ještě dostaneš vodičku, cigarety. To nic, ty jsi prcháč. Prosím? Musíš dělat chudýho. Já si to musím vyskákat. Já jsem si představuji, že skáčeš ne z padáku, ale... Ne. To jsou jenom pověry. Hodně každý pomlouvá, že já iniciuju. Ne. Ty jsi vlastně jakoby nejlepší kaskadér a horolezec. Protože na toto byla jezky. Počkej. Perfektní. Tak jo, oni se mě podívají. No. No nebudu nijak, když nevím, kde je. On nebyl u Libora. Nikdo nebyl. Nebyl. Jo. No nic, to prostě se nevyřeší. Zaplať pánu, že tady aspoň také bývá Maruška, když jste na natáčení externější. To jsme, aby jsme si řekli na rovinu. No já to vím. Ona, kdyby něco Maruška mě vždycky volá, okamžitě. Vždycky jste co tě mě volá. No, teď nemám kredit, teď můžu volat. Ani prozvonit? Ne. No tak teď budeš brát kdy, zítra? Ne, no tak to už do kredit zjistuješ. Jo? Ale tak nožíš, podívej, ty dobije, vidíš to? Je to takzvané dobití za dobití. Jako energie. Tady tu jdeme, kudy vles? Kudy vles? Tudy? Tudy vles nožíš? Tudy? Jo.
tudy, vole. Aha, tam je to tím druhým oknem. Nic, je potřeba to mít zabezpečený a prostě Maruška se vlastně... Správně. Maruška bude vlastně takový, změní se v Corey Everson a bude Speedbull. Budeš Speedbull. Trhej. Máš dneska volno, Marceli? Musí. Musí makat furt. My musíme makat. To znamená, tuto návštěvu budeme trošku zkrátíme. My se tam ještě vrátíme. Já ještě jdu za Hříbečkem. Za Hříbečkem. Hříbeček měl u sebe, skoro týden byl na ulici. Spal všude možně, já jsem tady postavil stan. Měl velkou částku peněz u sebe. Velkou částku. Už nemá. Hele, a velkou. Co je s tím? Co je zvládne? Je u mě, ta částka. A lábus? Kde tu? Poslouchej, sedíte? Ty sedíš? Já sedím. Přesadil si nohu a přeležel ruku. Takže žádná mrtvice. To se volá záchranka, já jsem... No, já ji nevolal. Já jo, ale vypadal špatně, ne? Hrozně. Já jsem ho tam tak těma regulama. Když si přeležíš nohu a ruku, to je pruser. Unava, ona taky smůže jenom sedí, přeslezený nohy a ruku mi ho přeležilou. Andrejka se teď měla krásně zasmát. Chápeš to, ty vole? To asi jo. A já už, ty vole, co se děje? Ale dobře jste zavolali, to nikdo nemohl chvědět. Nemohla. Říká, tam bude do pondělka. A že prý v pondělí něco vymyslí. No. Nic, takže můžete se ještě podívat, jestli máme něco interního, všechno víme asi, ne? Všechno víme, všichni pracujeme, Maruška teda aktuálně se připravuje na Miss Olympii, to víme. Na co? Na závody. Já jdu teď Maruško v sobotu na závody, ty to máš kdy, ty závody? Já v neděli. Počkej. Neděli. A ty? Jaký závody? No já, mistr, Miss Fitness, Olympia. A já jdu na Maruška. No. Je v přípravě. No jasně. Ona je teprve v přípravce? No, ale už je skoro připravená. Tak uděláme nějakou stovku ze závodu. 60 letech by mohlo být. Tak, nějaký dotazák? Dotazák? Andrejka, dotazák rychlej. Já ani nemám. Perfektní, dotazák. Jak vy to tady spolu máte? Kamarádi lepší? Kamarádi. Nebo jenom spolu bydlící pořád? No. Kamarádi. To jsou zvukové efekty jenom. Kamarádi jenom. Já kamarádi. Žádná láska ještě nespála. No. Láska nebeská. Dobrož, my půjdem. Já ještě musím za Hříbkem, musím udělat nákup, zjistit, jaká situace, oni půjdou se mnou. A samozřejmě ještě mám doma něco takového malého, které za chvilku bude říkat táta. Sašenku. No. Tak. Co si neříká? Já myslím, že už to chodí posilovat. Že to je nějaký zpomalený. Pomalejší to dítě. No tak je to. Ale možná se ještě stavím k večeru, uvidím. Každopádně pozdravujte Iggyho. Kdyby tam chtěl jít, je tam jenom Liboros a Monča. Jo. Ale Monča je v totálu. Největší totál, co si dokážeš představit. Já jsem povídala, pod koho nemáte dávat. Ona to chtěla a fanouškové. Tak. A si to už je Liboroseček. Bez vodky bys mě dala dole obvaz, prej. Jo, to za prvé. Liboros jí nemají skoro prosí na kolenou, aby mohl být s ní. A ona se k němu chová horší, jak ke svým noze. Já vím. Já to vím, já jsem tam byl. Tam já, se já tam... jsem tam sestavoval. Ona mu řekla, ať si tam plivla před ním. No. No. Je to 4-5 dní jsem se tam stavoval. No. Přišlo tam jedno. A ona schválně, ještě schválně před tou návštěvou do něj šije. A já se potom nedivím, že on vypadne třeba na 2-3 dny tamhle do Alberta. A je tam, vyčistit si hlavu prostě od ní. Tak. A on říká, já už ji nechci. A že jí alimentky zaplatí zase, že jo? A pokud to chceš, že je ti Mončo, tak si půjď další dílo. Co si o tom myslíš? No, co to je? Voilà. Voilà.